večera. Přivítejte parťáky s divadelním představením, jak jaro, léto, podzim a zima slavili Vánoce. Odpovědělo léto a v tom se otevřely dveře. Napravo stál podzim, rázem za ním ustál déšť a začalo sněžit. Podzim se hrne do dveří, ale jaro ho zarazilo. Podzim se vyzul z gumových holinek, přivítal se s jarem a létem a zeptal. Jak se můžeš tak hloupě ptát? Jeden z nás musí vždycky venku. Řeklo léto a postavilo na čaj, aby si podzim po službě v pískanici zahřál. Pravý, když se přijde na dnes ideálně o Vánocích. Je to tak, rodina má být o Vánocích pohromadě. Jaro, léto, podzim a zima jsou tak jedna rodina, ale doma se všichni spolu nikdy nesmí. Jaro, léto a podzim seděli u stolu, pili čaje a byli rozděleni, že zase ani o Vánocích nebudou všichni pohromadě. Na stole ležel
vánoční blahopřání. Ale nikdo ani nebyl zvědavý, co jim kdo přišel. Nedá se už dělat. Svátky jsou řádné zimy. Napeču trochu cukroví a to bych mohl taky trochu klidu. Podzim nadul tváře, že vyluzuje a světnicí to zafičelo, až se dopisy rozlétaly. Pokřiklo ho Jaro a zmíralo dopisy. Nad jednou pohlednicí vykřiklo radostí. Přečti to hned. A Jaro četlo. Jak je pak radostné Vánoce, víš, co snad námi nebude. Mám ho ráda. Řeklo léto a vykročilo ke dveři. Zadrželi podzim, nazul si holínky, kolem krku si uvázal šálu a vyšel ze dveří. Kudy šel, sněžení přešlo v déšť a kam šlápl, sníh se měnil v kaluže. Když došel až k Opavě, uviděl na poli zimu, jak se loptí s duchnami sněhu. Ahoj! Jdu pro tebe domů. Máš rozum? Až přijde Jaro, tebe mohu jít. Jsou Vánoce, a musí má být rodina pohromadě. Bylo by to pěkně, ale zdáš se, když musí být přesně někdo ve službě. Ale právě se to nezdá jen plot. Pověděl na to podzim. Vykročil k domovu a zima za ním. Doma už se nemohli dočkat, jestli podzim zimu přivede. Sotva podzim a zima vešli do dveří, už trčel telefon. Ze sluchátka se sypalo jako chlibovic. Tady meteorologický úřad. My hlásíme husté sněženice, příchod studené fronty a vy si tady děláte obebu, že jsme lidem pro smích. Koho voláte? Zimu, kdo je u telefonu? Podzim. Pardon, to nám asi přeskočilo. Podzim položil sluchátko, telefon drčel znovu. Halo, je tam zima? Není, topíme, zatopte si taky. Řekl podzim a zavěsil. Nic si nepomohl, protože telefon drčel znovu a zas. Halo, je tam zima? Nemůžeme bruslit, led nám zaje pod nohama. To není můj problém. Volali kožišníci, že takhle přijdou na mezinu. Volal skřivan, jestli už má vrznout a volala železnice. Halo, máme letní jízdní řád? A jedna paní volala, co je to za bláznivé počasí. Jste blázni? Ne. Řekla zima, oblékla si šálu, léto jí strčilo do košíku trochu vánočního cukru. Všichni si popřáli pěkné svátky a zima vyjela. Kudy jela, zvonily rolničky a padal